Krásný energický den. Dnes to bude o datech ve vývoji registrací elektromobilů v Česku, v Evropě nebo ve světě, zároveň o výrobě elektromobilů v Česku a i o poměrně jako razantním a dobrém rozvoji nabíjecí infrastruktury pro elektromobily. A mým milým hostem je pan Kadula. My jsme na půdě Centra dopravního výzkumu. Který stojí taky za webem Čistá doprava, z jehož dat budeme čerpat a pro každého je veřejně k dispozici. Dobrý den, děkuji za pozvání. A pane Kadolo, jak na tom tedy s těmi elektromobily v Česku jsme? No, s elektromobily na tom nejsme úplně růžově, ale co se týká doběcí infrastruktury pro ně, tak tam si myslím, že patříme. Na špici v rámci zemí Evropské unie, a tam se rozhodně nemáme za co stydět, takže určitě neplatí to, že elektromobily v Česku není kde dobíjet. Naopak. Hmm. Že nabíječek je hodně, jsou vlastně moderní, to znamená, jsou spolehlivé. Většinou i ty, ty, ta služba, to je jednak málo kdy se stane, že by ta nabíjecí. Opravdu 1%, co já jako jsem uživatel, který často že ho nabíjí. A na těch veřejných stanicích, protože jezdím často přes spolu, spolu republiky nebo do zahraničí, tak máme, drtivá většina fakt funguje na první dobrou a když, tak se během pěti minut dovoláte na někoho, kdo vám jít, třeba restartuje tu stanici, jo. takže to fakt mě. Ta doběcí infrastruktura, pokud se bavíme o té veřejné, tak ta doznala skutečně jako velkých změn za tuto dekádu. První veřejná doběcí stanice byla postavena v roce 2011 v únoru. Praze a to, byla, to byl nerezový sloupek se dvěma obyčejnýma zásuvkama na klíč, který jste si musel vyzvednout na recepci a dneska už to skutečně funguje funguje trošku jinak a ta spolehlivost je úplně na jiné úrovni, než byla, než byla před několika lety, respektive na tom, na tom začátku. Takže ta veřejná dobíjecí infrastruktura dneska čítá řádově 4 000 veřejných dobíjecích míst a pořád přibývají a pořád se zrychlují nejenom, že přibývají body na mapě České republiky, ale drtivá většina těch provozovatelů, zejména těch velkých, už přistupuje dneska k tomu, že ty své stanice buď to mění za silnější, nebo respektive posiluje jejich, jejich výkon tak, aby ten uživatelský komfort pro ty, pro ty řidiče elektromobilů byl co, co, nejvyšší. A teďka půjdeme ještě k těm elektromobilům, protože tam jsme úplně na chvostu vlastně Evropy, pokud jde o adopci elektromobilů. Že? Můžeme si to ukázat. Pokud se týká nějakého podílu registrací bateriových elektrických vozidel, tak Česká republika je jak v letošním roce, to znamená aktuálně, tak dlouhodobě, pokud se budeme bavit o nějakém horizontu 17 až 22 na předposledním místě ze všech zemí Evropské unie. Za námi je pouze Slovensko, což je trošku paradox, protože obě dvě země jsou považovány dodnes za, řekněme, velmoci, co se týká automotiv, minimálně v počtu vyrobených, vyrobených vozidel na obyvatele, ale taková je prostě realita. Co zatím stojí, těch věcí je samozřejmě více. Před námi jsou země, není to jenom otázka naší kupní síly, protože před námi jsou země na východ od nás typu Rumunská, Bulharská, prakticky všechny, kromě Slovenska. Takže není to jenom o té kupní síle, je to jednoznačně o podpoře elektromobility jako takové. I když v těch uplynulých letech nějaká podpora byla, jak stran vozidlového parku, tak dobíjecí infrastruktury, tak co se týká osobních elektromobilů, tam skutečně v tom podílu patříme téměř na úplný chvost v rámci zemí Evropské unie. Ale abych nebyl pouze, pouze negativní, tak se podívejme na, na to málo, těch 18 000 elektromobilů, jak nám přibývají v čase. V tom letošním roce, protože se bavíme, bavíme v, přibližně v polovině prázdnin, točíme tenhle rozhovor, tak v té první polovině roku tady přibylo víc než 4 000 bateriových elektromobilů. Z toho, pokud se podíváme na podíl ojetých versus nových, tak 28 Letos registrovaných vozidel bylo ojetých, to znamená s opakovanou registrací. Takže není to jenom o tom, že nám přibývají elektromobily nové, ale už tady nějakým způsobem funguje i ten sekundární trh. Jenom pro představu, v loni za celý rok, který byl nejúspěšnější, tak bylo registrováno 5000 bateriových elektromobilů za půl roku, teď už přes 4000, to znamená, jsme o nějakých, o nějakých 68 v meziročním srovnání. na tom A je tady lépe. vidět, že z toho nízkého základu to teďka začíná mít tu exponenciální povahu, že? Tak křivka, že se tady začíná už něco lámat a trendově to půjde asi poměrně rychle nahoru v příštích letech. Přesně tak, láme se to a tady chci podtrhnout nebo zdůraznit to, že to není jenom díky registracím nových vozidel, ale i těch ojetých. I hmm. A já bych sám sebe se vlastně přimluvil za to, že pokud jako přemýšlíte o elektromobilu a objektivně je tam ta bariéra toho, že ty elektromobily jsou drahé, ty nové, tak není, prostě my jsme si taky jako rodina koupili nejdřív ojetý elektromobil za 550 tisíc korun a nebylo na tom nic špatného a dobře nám sloužil, že dva a půl roku. Tak vy jste jako rodina ukázkový příklad, protože Tesla je nejregistrovanějším ojetým vozidlem v České republice. V letošním roce za toho my jsme no. tu Teslu koupili jako novou, teda. ta už byla jako druhý elektromobil. Jo, takhle, pardon, tak to jsme se nepochopili. No. Předtím to byl Nissan Leaf. Tak v tom případě byste se zařadil mezi lídry v letošním roce, protože letos Tesla díky několikanásobným slevám na své modely a zejména i díky konkurenceschopnému modelu, modelu Y, který v podstatě odráží ty potřeby zákazníků, dnes a navíc je vnímán jako kvalitní evropský, protože je vyráběn v Berlíně. Je vyráběn v Berlíně, přesně tak. A když se podáte na strukturu dneska prodejů typu vozidel bez ohledu na palivo, tak téměř polovina vozidel je typu SUV, což ta Tesla Model Y do této kategorie spadá. Nicméně pokud si vezmeme celý ten registr, tak dneska nejvíc vozidel registruje Škodovka, jsou to převážně Eniaky a nemalá část jsou také Citigo, které byly prvním vlastně elektromobilem sériově vyráběným Škodovkou. Škodovka je takový trošku trýček v tom, že stovky těch registrací bude pro Škodu auto jako fabriku jako samotnou. Ano, tak jak to bývá s novými modely, tak je tam nemalá část registrací právě na, na, na automobilku jako takovou, která jednak má ta vozidla ve svém flítu, který také není malý a jednak samozřejmě jdou ty, jdou ty vozidla k dealerům, tak aby byly k dispozici zákazníkům jako předváděcí vozy. A pak po nějaké době samozřejmě končí také na sekundárním trhu, i když v případě té škodovky ten sekundární trh je dneska, je dneska velmi, velmi malý. Pokud bychom se podívali i na to složení z pohledu firemních a soukromých e, uživatelů, respektive vlastníků těch elektromobilů, tak e, taunem obnovy vozidlového parku a registrací nových vozidel obecně jsou firmy. E, drtivá většina, e, zase jak v kterém palivu, 70, 80 u elektromobilů, ještě o něco více registrací e, vozidel jsou firemní zákazníci. A to je také jeden ze segmentů, nebo jeden z důvodů, proč ta elektromobilita u nás, co se týká toho vozidlového parku, je tam, kde je. Prostě zatím se nepodařilo přesvědčit ty velké hráče, velké firmy s velkými flíty, aby více elektrifikovaly své, své vozidlové parky. Výjima samozřejmě výjimek typu energetik, které mají velké flíty, postavené na elektromobilech. Bankovní sektor první, pokud se nepletu, byla moneta, která do toho trhu vstoupila s elektrickými golfy. Dneska, pokud mám správná data, přes 120 Eniaků provozuje komerční banka, takže to je druhá taková, řekněme, vlaštovka s velkým flítem bateriových elektrických vozidel. Nicméně jsou to, jsou to střípky které samozřejmě budou, budou následovány, ale jde to, jde to velmi pomalu. On je to trochu fenomén dvou věcí v Česku. Za A, eh, DPH. Jako možnost odpočtu DPH pro firm nám vlastně z, úplně změnil trh. Že jo? To znamená, ne všechna ta auta, která jsou registrovaná jako firmní, se používají jako čistě pro firmní účely, co si budeme povídat. Zároveň je to jako legální, že jo, tak ty zaměstnanci z toho platí, u elektromobilu teda jenom půlku procenta toho dodanění Aha. toho vozu, když ho používají k soukromým účelům, tady je jedna jaksi z benefitů toho elektromobilu. A zároveň pokud jsme u těch velkých flítů, tak je vysoce pravděpodobné, že jestliže přichází na ty velké firmy takzvaný ESG reporting, ESG, environmentální, jak snižují CO2 stopu, tak si myslím, že se začnou věci silně dít jako v příštím roce, že ten trend, že si firmy nakupují elektromobily, aby tu primární CO2 stopu, ten skoup jedna těch emisí, že jo, kdy pálí prostě ve svých autech jako naftu nebo benzín, tak to si myslím, že trendově bude silně růst. Nepochybně a má to spojitost i s obnovitelnými zdroji energie typu fotovoltaik, protože dnes velmi často a z hodou okolností dneska jsem tady potkal kolegu, který si instaloval fotovoltaickou elektrárnu a využil i dotace na volbox a nevlastní, nevlastní ještě, ještě elektromobil. Pokud zase mám správné informace, tak ministerstvo životního prostředí podpořilo 30 tisíc volboxů ve spojitosti s fotovoltaikami, což je do značné míry paradox, pokud si uvědomíte, že dneska máme 18 tisíc bateriových elektromobilů v České republice. Takže dnes už jsou i ty domácí instalace připraveny na to, nejsou využívány pro nabíjení elektromobilů, ale jsou připraveny na to, že jakmile přijde ten čas a bude vhodný produkt pro toho konkrétního majitele a uvědomí si po nějaké době, že má značné přebytky na té střeše, Zase nechci paušalizovat. Po prvním létě si to uvědomili. Nechci paušalizovat, ale, ale takhle, to, v podstatné části případu, případu bude. Uh, tak uh, mu ta elektromobilita začne dávat uh, nepochybně daleko větší smysl než mu dávala bez fotovoltaiky. Včetně těch firmních zákazníků, že jo, kteří ty uh, fotovoltaiky taky. Uh, samozřejmě, jo, samozřejmě tam, pokud jsem zmiňoval ty dvě firmy, tak tam ta spojitost s těmi obnovitelnými zdroji, zdroji nepochybně je. Hodně diskutovaný v tuto chvíli uh, je otázka bezplatného parkování v Praze což je jedním z benefitů elektromobily jako takové. Dneska mají bezplatné parkování jak bateriové elektromobily, tak plug-in hybridy, který v, Praze, který v Praze také dominují spolu, spolu s bateriovými elektromobily. Cel nemůže to nějakým geocachingem, nebo jak se to jmenuje, vynutit, že to, aby opravdu to auto jel na elektřinu? Ty nulové emise tam nelze takto, tak to jednoznačně dovodit, jako v případě bateriových elektromobilů, kterých je v Praze registrováno více než 7 tisíc. Což neznamená, že reálně v Praze jezdí. Jsou to registrace leasingových společností, jsou to registrace na velké firmy, které mají sídla, sídla v Praze, ale nutně to neznamená, že v Praze jezdí. To znamená, dnes, pokud si vezmeme milionovou Prahu, tak i ten počet registrovaných elektromobilů není nikterak vysoký. Pokud jsme to přepočítávali, včetně plug-in hybridů, tak jestli se nepletu, tak to bylo 1% podle těch posledních informací, nebo dat 1% z celého vlastně flítu, který je registrován, registrován, v Praze. Z těch ostatních krajů, středočeský kraj, i díky, i díky registracím Škoda Auto, o které jsme hovořili, a z těch Moravských krajů dominantně Moravský, to znamená Brno, Brno a okolí. Je, je zajímavé se pak podívat i na ty registrace z pohledu soukromých a firemních v rámci těch, v rámci těch jednotlivých krajů tak určitě nepřekvapí, že nejnižší podíl soukromých necelých 17% je dneska v hlavním městě Praze. Naopak nejvíc těch soukromých registrací je v libereckém kraji. Více než třetina vlastně bateriových elektromobilů tam je registrována na soukromé uživatele. Stejně tak si můžeme, si můžeme vyfiltrovat ojetiny, kde nejvyšší ten podíl je v Královéhradeckém kraji. To mimochodem jenom pro diváky, že vlastně na webu Čistá doprava se sami můžou podívat a vlastně spoustu těch věcí, které teďka tady jako ukazujeme, tak si můžou jako sami lidové řešení naklikat. V rámci toho našeho rozhovoru a tady té podpůrné prezentace si dovolím tvrdit, že 90 věcí je v těch interaktivních sestavách v rámci menu statistiky na webu Čistá doprava.cz. Výhoda oproti Tomuto rozhovoru je ta, že tam ty e, informace jsou pravidelně aktualizovány. To znamená, pokud se podívají za čtvrt, za půl, za rok, za dva, tak budou mít k dispozici aktuální informace a můžou si je vyfiltrovat podle toho, e, podle libosti, abych tak řekl. E, o čem se moc nehovoří, nebo hovoří, ale méně často, tak je výroba e, vozidel. E, v Česku máme velkou tradici, já jsem to zmiňoval spolu se Slovenskem, že patříme k těm, k těm, lídrům, co se týká počtu vyrobených vozidel na hlavu, tak v České republice v tom období od ledna 20 do poloviny tohoto roku už bylo vyrobeno přes 400 tisíc elektrických vozidel, z toho 255 tisíc čistě bateriových. Pokud se podíváme na ty přírusky, tak v letošním roce je 60% nárůst počtu vyrobených bateriových elektrických vozidel. Tady bych chtěl říct, že tomuto segmentu se věnují dvě značky. Je to Škoda se svým modelem Maniac a je to v tuto chvíli Hyundai se svou konou, která teď čeká vlastně na, na novou generaci a v nejbližší době se začne v Nošovicích vyrábět. Takže i s přihlednutím k tomu, že se vyrábí v Česku pouze dva modely, tak v letošním roce už, řeknu, už tvoří 9 9 podíl na všech vlastně vyrobených vozidlech, osobních vozidlech v České republice, a to včetně jako Toyoty, nejenom těchto dvou, těchto dvou automobilek. takže tady jenom bych chtěl uvést do kontextu 9 výroba v Česku a necelé 3 registrací v Česku. Takže většina vlastně těch, Těch vozidel logicky jde na, na export na jiné trhy a v Česku nám, v Česku nám nejezdí. Pokud se můžeme podívat i na nějaký kontext, řekněme světový a evropský, a pak se teda vrátit do Česka, tak ty aktuální data, která jsou k dispozici, a byla tady zmiňovaná Tesla Model Y, což je v letošním roce zatím nejregistrovanější bateriové elektrické vozidlo v Česku před Škodou ENYAQ, tak tam měla téměř 580 tisíc registrací v rámci, v rámci celého světa. Často se dává souvislost USA, Čína a Evropa, tak když se podíváte na čínská vozidla, která de facto jsou od třetího místa dál, tak nejvýše postavený Volkswagen ID4 je, na, je jedenácté nejprodávanější nebo nejregistrovanější vozidlo v rámci, v rámci světa. A. A tady máme statistika, kde se nám prolínají modely, které jsou jak některé modely jsou bateriové i plug-in hybridní. To vidíme, že jsou tam ty dvě barvy. Že? Ano, z tohoto je patrné. Já jsem zatím hovořil pouze, nebo ten rozhovor je tady dneska ano. o těch, o těch bateriových elektrických vozidlech. Okrajově se můžeme zmínit o plug-in hybridních vozidlech, nicméně ty v dohledné době již čeká to, že nebudou považovány za vozidla čistá a od roku 26 už budou za lokálně bezemisní vozidla považovány pouze, pouze bateriové elektrické vozidla a vozidla s palivovým článkem. Jinak tady je zajímavé, že Tesla model Y má v tom celosvětovém kontextu náběh na to, aby byla nejprodávanějším modelem na planetě nehledě na motorizaci, že s vysokou pravděpodobností předběhne to je tu Corolla, jako nejprovávenější model na planetě. A vlastně tak trochu začíná být děsivé, jak obrovský je čínský trh a jak obrovští čínští výrobci. Čína je největším trhem pro auta na planetě, je největším výrobcem aut na planetě. I v podílu vozidel, je, v podílu těch nízkoemisních vozidel je vlastně mezi jsou, jsou zastoupeny nejvíc. Jo. Myslím si, že právě v tom třeba v červenci snad bylo 35% prodejů všech nových aut v Číně bylo do zásuvky. To znamená kombinace uh, elektromobilů a plug-in hybridů. Zároveň se na světě v prvním pololetí letošního roku prodalo 4,1 milionu uh, elektrických uh, BEV, jakože bateriových oh. elektromobilů. To znamená, že uh, na konci roku by mohli být, nevím, 4,3 a 4, ,4 a pa, pardon, 8 ,4 3 až 8,5 milionů čistých bateriových elektromobilů, což už vlastně my budeme atakovat, prostě se blížit 10% podíli celosvětově, podle mě, u těch bateriových elektromobilů. Je to, je to možné. Ten trh je opravdu dneska už jako obrovský. Vy jste zmínil Čínu, ta by vydala asi na samostatný hmm. pořad. Ještě jedno číslo o Číně. Ona už předběhla jak Německo, tak Japonsko jako největší exportér elektromobilů. To je prostě fenomén. Je to tak, jak říkáte. To jsou prostě tvrdá data, a byť jsou v České republice velmi často zpochybňovány registrace elektromobilů jako takové, tady je to trošku úsměvné, protože v momentě, kdy se tak neprodávali nebo nebyli tak populární, tak se často odkazovali ti, kteří to hanili na téměř nulové registrace. V momentě, kdy se začaly registrovat, tak dneska ta argumentace se posunula do toho, nebo na tu úroveň, že ano, registrace sice ano, ale předobědnávek už je razantně míň. Nicméně v těch registracích to zatím, zatím vidět není, i když ta retorika už je delší dobu. A, já jsem bytostně přesvědčený, že rok od roku ta čísla půjdou nahoru a Jestli je dneska nějaký řekněme, zákaz v uvozovkách spalovacích motorů, což není, ono to takhle, takhle, takhle přesně není, a, tak i ten samotný zákaz, a to je můj osobní názor, už de facto nic neřeší, a, respektive nemusel přijít za mě a, a ten trh by si, by si s tím nějakým způsobem určitě poradil sám. Nicméně chápu to, že je to nějaká součást širší platformy zakomponováno v rámci Green Dealu, pokud se budeme bavit o, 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 Evropě jako takové. A v zásadě ta, ta, ta tabulce je tak trochu jako děsivé, že vy tam máte Teslu, pak teda dlouho vlastně čínské výrobce, a pak je tam teda jako vlaštovka Volkswagen ID4, pak vlaštovka Volkswagen ID3. Audina, Hyundai a, a, nic vlastně. Že, že, jako, že teda je zajímavé, že kromě se tady, tady není žádný americký výrobce a trošku tady mají teda Tesla vlastně vlaštovky ty evropští výrobci, kteří ale dneska Volkswagen v zásadě s tou Audinou jdou a vytváří partnerství s čínskými výrobci, jako například s státním výrobcem čínským SAIC, že jo? A který do, do, Česka vozí uh, značku MG, nebo vyrábí značku MG, ano, která ano. se v Čechách jako na tom trhu je. A vlastně náskok díky technice se teďka začíná odehrávat náskok díky čínské technice jako na tom elektromobilním trhu. No, je to tak. Často se hovoří o tom, že evropské automobilky zaspaly a všechny kroky, které vlastně jsou, jsou podnikány, tak tomuto argumentu v podstatě jdou, jdou naproti. Protože přesně jak říkáte Audi, s VW a není to jenom Audi, hovoří se už i o dalších e, segmentech spolupráce e, VW, respektive Porsche s čínskými e, výrobci výrobci elektromobilů. E, je to tak, je také otázka, jakým způsobem, a to se vrátím na začátek toho rozhovoru, když jsme se bavili o tom, že jsme předposlední v Evropě, tak to jsme se bavili jenom o registracích. E, u nás se hodně hovoří nebo hodně, hodně se napsalo ohledně Ohledně výroby baterií, takzvané gigafaktory, která pořád se o ní hovoří, ale zatím není a je otázka, jestli bude. Já osobně bych byl rád, pokud by byla, ať na tom místě, o kterém se hovoří, nebo, nebo někde jinde, protože to je věc, která nás může významně do budoucna poškodit, protože dneska, pokud se bavíme o dalších zemích V4, například mimo Slovensko, tak jak v Polsku, tak v Maďarsku jsou poměrně velké investice, jednak do baterkáren jako takových, a jednak i do. V případě Maďarska už už delší dobu vyrábí, vyrábí, tuším čínský bite, jestli se nepletu, elektrobusy. Takže toto jsou investice. Vyrábí se tam elektrické a neminu... Mercedesy, bude se tam první fabrika, kde se bude vyrábět kompletní nová čistě elektrická platforma BMW noje kláse. bude právě v Maďarsku. A vlastně tady je to trošku z makroekonomického pohledu, Jednak je tady jako silný sentiment evidentně téhle země, že vlastně my si elektromobilu nepřejeme. To, to, to je pro nás je tak trochu požehnání a zároveň prokletí to, že jsme si závislí na tom konvenčním automobilovém průmyslu. A zároveň je vlastně, my taky potřebujeme, tak jako třeba ta Čína, která je zase jako lídr v tom, že velice rychle, rychleji než, nebo ve větším objemu než zbytek světa staví obnovitelné zdroje energie, to znamená, že přestane platit argument, že říkám, no ale vy jste ti špindírové, které tam vyrábí ty špinavé produkty, to přestane platit. Ale my můžeme být ti špindírové, kteří mají šp... či, jako mají špinavý energetický mix. A proto prostě Škodovka, ta malá Škodovka, která jednou přijde měla by stát, nebo Volkswagen pod 25 tisíc euro, se bude vyrábět ve Španělsku. Protože tam jsou mnohem progresivnější, například v, v tom, že mají čistou energii a levnější energii. Uvidíme. Aby, abychom nebyli jenom negativní, pojďme z toho světa zpátky, zpátky do Evropy. Pokud se teda budeme bavit o těch, o těch, registracích, tak jak ve světě, tak v Evropě, tak v České republice v letošním roce Tesla Model Y nejregistrovanější vozidlo během té uplynule, těch uplynulých šesti měsíců. Já bych tady chtěl zmínit dva, dvě vozidla. Jednak Škoda Enyaq, které v rámci Evropy obsadilo deváté místo, což si myslím, že není vůbec, vůbec špatné v rámci té konkurence, která, která, je. A Hyundai Kona, která je v tom žebříčku sice níž, nicméně, jak jsme zmiňovali, čeká se nová generace, takže je velmi pravděpodobné, že s těmi přírůstky těch vozidel půjde i toto vozidlo české vozidlo, řekněme, vyráběné v Česku, respektive na Severní Moravě, půjde půjde nahoru. A zajímavé je, že to jsou vlastně v tom globálním kontextu, nebo z těch nevím, zhruba 100 elektromobilů, které já jsem měl možnost testovat, to jsou jako špičkové produkty. No, že možná u té Škodovky a Volkswagenu by měli, ještě mají domácí úkol zapracovat na tom softwaru a třeba slibovaných aktualizacích přes internet a tak dál, tam mají ještě na čem pracovat, ale jinak jako to svezení, jako to dílenské zpracování, design a tak to je, patří mezi světovou špičku. A spotřeba, jako dojezdy, rychlosti nabíjení, to jsou jako, jako rozumné. A otázka, jestli by nešlo udělat něco s tou cenou, že? aby se to dostalo většímu, širšímu publiku. Pokud by tomu tak nebylo, jak jste zmiňoval, tak nepochybně by v tom žebříčku nefigurovali tak vysoko. Jo, takže tady určitě, určitě souhlasím a, a potrhuji. Je to otázka dostupnosti těch, těch vozidel. Velmi často se zmiňují negativá typu dojezd, typu absence veřejné doběcí infrastruktury. To jsou všechno věci, které v průběhu času jsou odbourány. Dojezdové vzdálenosti nových elektromobilů jsou úplně jinde než dojezdové vzdálenosti elektromobilů před několika lety. Jestli je prostor, tak bych se vrátil k tomu roku 2011, který jsem zmiňoval v souvislosti s první veřejnou dobíječkou na klíč. Tak v té době jsme do firmy pořizovali, pořizovali elektromobil Citroën C0, který stal plus minus 800 tisíc bez daně. Bylo to velmi malé vozidlo s dojezdem dle předchozí metodiky nějakých 160 km, reálně 120 si řekněme. V a to vozidlo, <laughs> a to vozidlo stálo skutečně tyhle ty peníze. Dneska za tyhle ty peníze, včetně DPH, máme k dispozici například model MG, MG4, který jsem měl možnost krátce, krátce také otestovat a Myslím si, že si vůbec nezadá s e, evropskou konkurencí. Je to kvalitní auto, opravdu. Ano, ale na druhou stranu zase nemůžeme si asi přát nebo reálně uvažovat v tom kontextu, že za ENIAC budeme platit 800 tisíc. To asi v dohledné době nehrozí. Nicméně, pokud se podíváme na ten segment jako takový a jak velké je to vozidlo a srovnáme s konvenčními vozidly, tak tam ta cena je už dneska velmi, velmi, podobná, pokud se podíváme a srovnáme srovnatelné výbavy, včetně automatu a tak dále. Dokonce v některých segmentech, u některých vozidel jsou ceny bateriových elektromobilů ještě, ještě nižší než, než, u těch spalovacích, takže tam ta cenová parita dneska už, dneska už existuje. A je to skutečně otázka nějakého dostupného, dostupného elektromobilu pro širší masy. Často je zmiňovaná jak jinak než Tesla, která je prostě dlouhodobě lídrem, co se týká uh, elektromobility. Uh, hovoří se o modelu 2, který by měl být dostupný. Uh, VW předčasem oznámilo společně samozřejmě se Škodovkou, uh, že budou dostupné, dostupné elektromobily v té cenové kategorii 25-30 tisíc euro, jestli se nepletu uh, v nějaké době 25-26. Takže to jsou skutečně věci, respektive produkty, které ten trh nepochybně oživí a, a posunou ho zase úplně někam jinam, než, než je dneska. My se celou dobu de facto bavíme o elektromobilitě, která je pouze dílčí část de facto celého, celého, toho, celého toho řetězce. Je tady nějaké nařízení, které v podstatě dává povinnost výrobcům automobilů snižovat ty průměrné emise CO2. Jenom pro představu, v roce 2021 byly průměrné emise v Evropské unii u nových vozidel 116 gramů na kilometr. A v té době de facto už uh, měly ty průměrné emise činit 95 gramů uh, na kilometr. V letošním, uh, respektive v tom loňském roce 91. Tam ty data z Evropy ještě nemáme k dispozici, jsou tuším někdy, někdy v říjnu, ale pokud zase se dáme do nějaké jako souvislosti s ostatními zeměmi, tak ty emise de facto kopírují ten trh, uh, co se týká podílu elektromobilu uh, před námi, respektive z pohledu, z pohledu těch emisí, tak, tak nižší emise byly v Maďarsku, tedy naopak mírně vyšší v tom e, Slovensku. E, proč se to nedaří? Jednak tam byla teda nová, no, nová metodika, co se týká těch, těch e, zjišťování průměrných emisí. Nicméně významně e, k tomu nárůstu přispívá obliba SUV vozidel. E, hovoří se o nějaké ekologičnosti přepravy, co se týká velkých těžkých eh, SUV eh, bez ohledu na, na, jejich pohon a eh, můžeme si eh, říkat, jak moc ekologické je velké těžké SUV, i když jede na, na elektřinu v uvozovkách. A z pohledu lokálních emisí eh, je to opět jako nula, na co se týká CO2. Z pohledu nějaké udržitelnosti to nepochybně má eh, úplně jiný dopad než, než Řekněme, běžná konvenční vozidla střední třídy. To jsou vlastně země jako Francie, respektive Paříž, kde se snaží vlastně přemýšlet nad tím, jak s tím něco dělat. Že? Jako vlastně chtějí v podstatě zdanit to, když si koupíte jako velké auto a tyhle ty jako spoplatnit a naopak tyhle ty, ty peníze dát těm, kteří si koupí do malé. Ano, jako spoplatnit, řekněme. Formou nějakých jako negativních externalit taková vozidla. Jsme v roce 2019 pracovali na analýze, která měla nějakým způsobem nastavit podporu elektromobility. Také jsme tam simulovali nebo modelovali příklady různých bonusů, malusů. Ona je to velmi jako citlivá a politická, politická otázka. Je, no když ten váš domácí výrobce nic jiného než velké SUV nevyrábí, že? <laughs> Domácí výrobce, uh, dělá o něco menší, <laughs> uh, nicméně pojďme být pozitivní a, a skutečně očekáváme v dohledné době, už to nebude, nebude to trvat dlouho a, a ta vozidla, řekněme, ten nižší střední třídy přijdou. Zmiňovali jsme Čínu, a zmiňovali jsme MG4, my jsme národ chalupářů, pořád ještě, a uh, byť popularita SUV dramaticky roste, tak počet kombíků a penetrace kombíků kombíku obecně v Česku je poměrně vysoká. A to je třeba segment, který v tuto chvíli, jestli se nepletu, není zastoupen. Nepočítám li Porsche a podobné vozidla. No, blíží se vozidla. Astra elektrická v kombíku a MG5. Tak, mířil jsem na to, na MG5, kde zase ta cena by měla být nastavená velmi, řekněme, konkurenceschopně a já osobně jsem velmi zvědavý, jakým způsobem toto vozidlo zaujme, nechci říkat české chalupáře, ale opravdu jako myslím si, že tento typ vozidel tady, tady bez pochyby chybí a, a je otázka skutečně nastavení nějaké konkurenceschopné ceny. Má přijít Astra, nepochybně přijdou další vozidla, opět se vrátím ke Škodovce, která by měla by měla uvést na trh nikoli teď v krátké době, ale, ale výhledově nějakou elektrickou verzi k dnešní Octavii, která je dlouhodobě nejpopulárnějším spolu s nejpopulárnějším vozidlem v České republice. Takže to je také segment, a tam si myslím, že i ti flítoví zákazníci na takové vozidlo by slyšeli úplně jinak, než, než na, na tu dostupnost těch vozidel, která v tuto chvíli která v tuto chvíli je. Pokud se ještě můžeme podívat na ty registrace elektrických vozidel, bavíme se o vesměst bateriových elektrických. Já tady mám uvedený i včetně plug-in hybridů, že hodně samozřejmě je řešena ta oblast osobních vozidel, protože těch registrací je logicky nejvíc, těch vozidel je nejvíc. Tak jenom pro představu, že mimo ta osobní vozidla, která vlastně v Evropské unii, to jsou data z Loňska, Uh, už představovala více než pětinový podíl na registracích, tak mám to tady dáno do kontextu se zeměmi V4 a Českou republiku. Ta čísla jsou, jsou, vidět, takže je nebudu opakovat. Vidíte ten dramatický, dramatický rozdíl. A záměrně mám tady uvedenou i tu V4, aby bylo vidět, že ta Česká republika skutečně i v těch jednotlivých segmentech, nejenom v těch osobních vozidlech, je v podstatě za těmi zeměmi v4. V těch hodnotách pro V4 je započítaná Česká republika, která to ano, snižuje. Ano, je tam ještě Česká republika, jsou to všechny země hmm. V4, to znamená, pokud bychom tam nebyli, tak je ten sloupec ještě o něco, o něco vyšší. Uh, nicméně tyto všechny věci si lze nasimulovat na tom webu Čistá doprava. Takže lze zakliknout čtyři země nebo tři a uvidíte tam nejenom rok 22, ale uvidíte tam i průběh vlastně těch, těch podílů v jednotlivých, v jednotlivých letech. Chci tím říct nebo ukázat tady názorně, že mimo ta osobní vozidla je tady velký jako potenciál nebo relativně velká dneska už velký podíl baterových elektrobusů. Byť, jak jsem zmiňoval, je to včetně plug-in hybridu, ale u těch autobusů jsou to ve směs bateriové elektromobily. Takže vidíte, že v loňském roce už to bylo více než 12 Abychom se nebavili jenom o těch osobních, ale mi dává obrovský smysl snižovat emise právě v rámci, v rámci těch hromadných prostředků, v rámci, v rámci těch měst, protože pokud bychom se bavili o nějaké udržitelné dopravě, tak nepochybně přeprava v rámci měst v osobních vozidlech nedává, nedává z tohoto pohledu smysl. A pokud můžu zabrousit trošku do oblasti bezpečnosti silničního provozu, tak pokud vezmeme nehodovost, v Česku dojde zhruba, nebo policie řeší zhruba 100 000 nehod ročně. Takže pokud si z těch nehod vytáhneme obsazenost vozidel, tak v průměru 1,3 osoby bylo v tom vozidle, které bylo účastníkem té silniční nebo dopravní nehody. Je to velmi podobné číslo s tím průměrem, tak jak, tak jak běžně ta vozidla, ta vozidla jezdí. Takže jsou a znovu, jsou nevytížená, znovu, nevytížená. znovu se vracíme k nějaké, k nějaké udržitelnosti a, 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 přepravě vůbec, vůbec uh, osob jako, jako takové. Hodně si myslím, že je velký podíl v oblasti dopravy, ať co se týká nějakého car sharingu, nebo obecně sdílené dopravy, a tady, tady ten smysl potom nějaké, řekněme, i amortizace těch nákladů a tak dále, dává, tak dává, dává velký smysl. Nákladní vozidla, lehké užitkové přeskočím, tě, ta data jsou vidět. Je to zatím trh, který, nebo segment, který zase logicky je z pohledu elektrifikace relativně nízký, naražíme tam, nebo v tuto chvíli se teprve připravuje nějaká, nebo nějaká dobíjecí infrastruktura pro tato vozidla. Takže v tuto chvíli, pokud se bavíme o nákladních vozidlech nebo nějakých tahačích, tak je to segment, který ano, i v Česku už nějaké registrace jsou a přibývají v letošním roce, nicméně jsou zatím využívány v rámci přeprav nějakých pravidelných depo, mezi depy a podobně. Není to v tuto chvíli, respektive to nefunguje a nemůže fungovat logicky na, na běžnou mezinárodní kamionovou dopravu. Tak pokud se budeme bavit o nějakých elektromobily, elektromobility, pardon, tak. Tady, co se týká těch predikcí, to nejsou predikce CDV, jsou to predikce Euroenergy, která zpracovávala vlastně projekt pro, pro ČEPS a distribuční společnosti. Tady bych chtěl jenom uvést, že to jsou predikce, které jsou v tuto chvíli veřejně dostupné. Aktuálně probíhá aktualizace Národního akčního plánu čisté mobility a dojde k úpravě těch predikcí, takže berme, toto jako věc poplatnou v této době, oni se ty predikce v čase postupně, postupně mění a přepočítávají, co je klíčové a jedno bych tady vypíchl, tak předpokládá se, že to neveřejné dobíjení bude tvořit, řekněme, nějaký 47 kdy bude to přibližně půl na půl s veřejným. Jak je tomu, jak je tomu aktuálně se dostaneme k tomu později, co se týká těch scénářů, tak my jak jsem se na ta data díval naposled, tak oscilujeme kolem toho středního scénáře, to znamená, pokud by ty elektromobily přibývaly řekněme, takovým tempem, tak jak v těch posledních několika letech, tak se bavíme o tom středním scénáři, kdy by v Česku bylo nějakých 188 tisíc bateriových elektromobilů. Já osobně jsem přesvědčen o tom, že to bude daleko více. A nicméně tady bych si dovolil proti otázku, protože o vás je známo, že chcete přesvědčit milion, teď nevím, jestli to inspirovat, inspirovat, milion nevím, jestli lidí, lidí anebo milion vozidel. Milion to... lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Já jsem, moje, moje výpočty jsou, že se dostaneme na milion registrovaných bateriových elektromobilů v České republice někdy mezi lety 2032 až 2033. A to znamená, že já jsem výrazně optimističtější, v, proto, protože to prostě bude exponenciál. Já si myslím, že i v České republice bude někdy po, prostě v roce 2030 bude jako nemyslitelné, že by si někdo koupil, to budou fanoušci, kteří si koupí jako spalovací auto. Toto, to, jako bude, 90% populace si už bude kupovat elektromobily v roce 2030, protože budou stejně drahé, provozně levnější a příjemnější na jízdu takže tam vlastně bude to, to jak když si dneska někdo koupil jako tlačítkový mobilní telefon. Ano, můžete si ho koupit, někdo si ho jako kupuje rád, protože nepotřebuje jako jezdit prstem po displeji, ale už je to pro fanoušky. Tak tady bych jenom doplnil, že vy v podstatě, jenom že jste fanoušek, ale jste v režimu toho vysokého scénáře. Pokud jste hovořil o roku 32, tak uh, tam ty, ty predikce jsou jo, jo, jo. Ano, Já bych si myslel, tak, že ten vysoký scénář, jestli se bavíme o tom, že v roce 2030 bude počet registrovaných elektromobilů atakovat 600 tisíc, tak to by tak mohlo být. Ano. Stejně tak jsou predikce i pro tu veřejnou dobíjecí infrastrukturu. Říkám, toto jsou veřejně dostupná, dostupná data, takže se s nimi, lze s nimi pak detailně seznámit. Tak já se dostávám k té oblasti, které bych se rád více, více věnoval do hloubky, z jednoho prostého důvodu. Chtěl bych vyvrátit jeden z mýtusů, je jich nepochybně mnoho, ale to, že není kde nabíjet, rozhodně to neplatí, neplatí pro Českou republiku a už vůbec to neplatí z pohledu toho, jak velký ten vozidlový park těch bateriových elektromobilů, ale i těch plug-in hybridních v České republice máme. Tady jsou data, já tady mám ocitováno 7.8., takže jsou to opravdu poslední aktuální data, která jsou dostupná v rámci zemí Evropské unie. Bylo nebo je k dispozici nějakých 550 tisíc veřejných dobíjecích bodů. Z toho, co je důležité, tak 88% je ACčkových, to znamená to pomalé dobíjení. 6% potom ultrarychlé dobíjení, to jsou dobíječky 150 kW. Můžeme si jenom tady, jako co to je definice nabíjecího bodu, pakliže je jedna, taková jak to vypadá kladnička, ta nabíjecí stanice veřejná, která je třeba 50 kW, a ona má jednu nabíjecí zdířku na to pomalé nabíjení AC, a pak má dva nabíjecí kabely. Kolik je toto nabíjecích bodů? Jsou to tři konektory, nicméně tahle ta klasická stanice bývá z pravidla vybavena dvěmi dobíjecími místy. Ano. Takže ta, tady se bere, že jsou to dvě dva dobíjecí, dobíjecí místa. Body. Dva dobíjecí dva, body. Dva dobíjecí body, pardon. Bezva. Ano. Bezva. Mhm. A, a fakticky to je tak, že tam může paralelně nabíjet jeden rychle a jeden pomalu. Přesně tak. No. Takže toto je definice veřejného dobíjecího bodu. A s tím, že 61% těch veřejných dobíjecích bodů je pouze ve třech zemích Evropské unie. Je to Nizozemsko, Francie a... A Německo. Jsou tady potom i vyčísleny, já to nebudu, nebudu číst. Diváci to asi vidí. Je to překvapivé, jak hodně je ta nabíjecí infrastruktura rozvinutá v tom Nizozemsku, které co do rozlohou i počtem obyvatel je vlastně středně velká země evropská, jak tak jako my. Přesně tak, přesně tak. Jo. Ta elektromobilita tam je je na vzestupu a zase, když se vrátím k tomu roku 2011, doufám, že už naposled dnes, tak eh, už tehdy to Nizozemsko nám bylo dáváno za vzor, protože jsme chtěli rozvíjet tu dobíjecí infrastrukturu a tam už byly, tam už byly, já nevím, možná sedm let napřed, protože už jsme se bavili i o nějakém dohledovém systému a tak což když si vezmete, že jsme měli dobíječku na klíč, tak tehdy nám to přišlo jako sci-fi, dneska běžná věc. Jo. Takže pokud bychom vzali země Evropské unie, kde je registrováno 6,7 přibližně milionů, milionů vozidel, tak v tom přepočtu uh, to vychází nějakých 6,8 vozidel na ten veř jeden veřejný doběcí bod, co se týká bateriových, co se týká plug-in hybridních, tak 5,4. Mám tady i V4, ale chtěl bych zmínit, uh, zmínit Česko, které v tomto ohledu Není to jak u těch registrací, čím miň, tím hůř, ale tady čím nižší ten podíl, tak tím lépe. Lépe v uvozovkách, lépe z pohledu té dobíjecí infrastruktury. Protože počet dobíjecích, veřejných doběcích bodů je nepoměrně vyšší oproti ostatním zemím, než počet. Je to dobře pro ty pionýry elektromobility, kteří dneska elektromobily používají, protože když přijdete na nabíjecí stanici, tak s vysokou pravděpodobností bude volná a k dispozici a navíc funkční. Není to dobře pro investory, kteří do toho provozovatele, kteří, pro, kteří platí, nejenom, že stále je jako netriviální, že od dneska už asi miliardy korun že ta nabíjecí infrastruktura je vybudovat, ale ono stojí netriviální Určitě desítky milionů korun, možná nižší stovky milionů korun, ji jenom provozovat. že vy potřebujete platit každý měsíc za to, že máte alokovaný příkon třeba na na nabíjecí stanici. I ta úplně obyčejná padesátka dneska už jako vlastně obyčejná, tak je ve skutečnosti 70 kW příkonu, že, že tam máte ještě to ACčko, a mít alokovaný příkon 70 kW jako stojí spoustu peněz každý měsíc, i kdyby tam nikdo nepřijel. Je to v podstatě. Pro, stejné, pro všechny odběrné místa to samé, jenom pro diváky, aby si to představili. Tak, jak doma mají odběr elektřiny, tak také platí nějaký paušál za rezervaci příkonu podle jističe. Tady jsme o několik řádů jinde. Jste zmínil 70 kW, ale pak jsou tady hyperchargery, které, když ještě k tomu nasčítáte, tak jsme úplně v, jiných, v úplně jiných číslech. A to je také jedna z věcí, proč, nebo velmi často také dávaná do kontextu, proč je veřejné dobíjení dražší než, než to dobíjení domácí. Protože v tom domě vy si v podstatě ten paušál rozpočítáte na všechny ty úkony, které v úvozovkách úkony, které děláte, ať svítíte, vaříte, perete, dobíte elektromobil, než to tady je ta infrastruktura určena pouze k tomu, k tomu dobíjení jako takovému. Ale vrátil bych se k tomu podílu. My v tom podílu jsme de facto na polovině toho, co je dneska průměrem Evropské unie. Takže z tohohle pohledu není pravda to, že není kde dobíjet. Ministerstvo průmyslu a obchodu je tím evidenčním orgánem, které eviduje mimo jiné čerpací stanice, vodíkové stanice, ale i ty stanice dobíjecí a pokud se budeme bavit o těch veřejných dobíjecích stanicích, tak k 34. tady bylo nějakých 3,8 tisíc veřejných dobíjecích bodů. Já jsem v tom rozhovoru zmiňoval tuším 4 tisíce. Jsem přesvědčený že dneska, že už, to je, že už to je i více. K těm největším provozovatelům patří ty Velké, velké energetické společnosti Pre, ČES a EON. Nicméně, jestli se nepletu, tak není to jenom u těch třech společnostech, ale dneska více než stovka je více než stovka provozovatelů veřejné dobíjecí infrastruktury, více než sto firm je evidováno u MPO, že mají nějaký ten veřejný dobíjecí. A, bod, tam je to paretovo pravidlo, stavu. že 80% těch nabíjecích stanic, to není ani 20% z nich, že to je prostě, tady je to vidět krásně z toho grafu, že ty tři hlavní hráči, Vlastně obsluhují většinu toho trhu. Chtěl bych zmínit i jednu věc, která může být zajímavá, a další z mýtu, že elektromobil nikam neujede. Berte to, prosím, v uvozovkách. Já citu, citu věci, věci z médií, tedy z tohohle z pohledu. My jsme, nebo máme k dispozici data ze stanic technické kontroly, které rozlišují téměř stoprocentní. 100% spolehlivosti jednotlivá typa, jednotlivé vozidla podle typu, typu paliv, tak pokud vezmeme uh, ta data za ten loňský rok, tak ten průměrný roční proběh všech vozidel činil něco přes 10 000 km. To je ten údaj tady, tady dole v tom textu. Pokud z toho vytáhneme pouze ty uh, bateriové elektromobily, tak to bylo něco přes 12 000. Jsme do toho grafu, aby. Protože jsme chtěli srovnat zejména ta nová vozidla, no, aby to bylo srovnatelné. Protože uh, celý ten trh dneska, nebo ten, ten segment je 6,5 milionu vozidel, a velmi u těch benzínů uh, zejména uh, snižují ty proběhy ta vozidla stará. Tady ale jeden, jeden důležitý postřeh. Na technickou kontrolu přece to vozidlo přijede až v situaci, kdy máš stáří čtyři roky. Čtyři roky, případně jsou tam evidenční kontroly. které Pokud podstatě... by se změnil majitel. Tak. Jo, jo, ale já jsem vlastně přesvědčený, že těch, u těch bateriových elektromobilů to číslo bude výrazně růst v nadcházejících letech, protože tam najednou přijdou ty elektromobily, které mají rozumný dojezd a půjdou poprvé. Já pojedu let, příští rok v lednu po čtyřech letech s tou Teslou Model 3 no. jako na technickou kontrolu, kdy zjistí, že to auto v tu chvíli má 90 000 km na Uh, nepochybně uh, v tom uh, balíčku ty Tesly hrají úplně, úplně jinou v uvozovkách ligu. Ty nájezdy jsou úplně jiné. My jsme ta data, že my jsme letos poprvé takto, takto zveřejnili. Ale jsou to ta nejlepší data, která máte a jsou přesná. Poprvé takto zveřejnili a všimněte si i to horního sloupce, kde je ten meziroční nárůst. A to v podstatě potruje to, co zmiňujete vy. A my jsme ještě ta čísla ověřovali, co se týká těch bateriových elektromobilů na datech z jednoho inzertního serveru, který inzeruje, nabízí, nabízí vozidla, je to dneska asi největší, největší server. A tam, pokud jsme ta data, data porovnávali s těmi průměrnými proběhy z toho STK, tak to, tak to se dělo, nechci říkat na kilometr, ale ta, ta odchylka byla velmi, velmi malá. A vy jste zmínil tu Teslu, tak tam potvrdím to, že tady jsme měli i po těch modelech, a ty Tesly měly řádově, jestli se nepletu, mám to v nějaké starší prezentaci uvedeno, a, přes 20 000 průměrný proběh. Hmm. To bude spíš, já bych řekl, že spíš dojezdem toho elektromobilu, že čím větší dojezd, tím samozřejmě, si, samozřejmě. je pravděpodobnější, že s ním pojedete třeba na dovolenou do Chorvatska. jo? Nepochybně tak to je. A ty Tesly z tohohle pohledu do toho proběhu budou promlouvat čím dál víc, protože jste viděl i na těch grafech, že dneska je to druhá nejvíce zastoupená značka po Škodovce a jak jsem zmiňoval, tak ten trend nejenom v oblasti těch nových přírůstků, ale zejména i u těch ojetin, co se týká Tesly, zejména, tak je velmi, velmi rostoucí. Tady tak jste hovořil, já jsem přemýšlel, proč se tady tedy liší, že je zde průměrný roční proběh 10 239 km versus tady máme 14 500, ano. ale to je ten rozdíl, že ta, ty novější vozy, což je selský rozum, že jo, jezdí víc. Přesně tak. Jo. tak abychom právě zmiňoval jsem, pokud bychom porovnávali BVK v rámci celku, Máme to uvedené tady v tom textu, tak vy vidíte, že pak jsme u benzínu 7600 km, ale jsou tam skutečně započítána všechna ta vozidla, která, která tím STK projdou, a tam ty dojezdy samozřejmě snižují ta starší vozidla, která jsou využívána úplně v jiném režimu než ta vozidla nová. Tak je vlastně, že vidíte jiná vozidla, když jedete po dálnici a jiná vozidla, když na sídlišti se díváte na parkoviště. Že? Přesně tak. Že tam penzisté prostě jedou ve svátek, že jo, na startu Škodověnku, ale po té dálnici je často neuvidíte. Je to přesně tak, jo, takže za mě ten graf odráží spíše víc tu jako realitu to těch, řekněme, všedních dnů, ale i tady, když srovnáte ta nová vozidla, tak vidíte, že ten proběh u těch bateriových elektrických už je vyšší než ten proběh těch vozidel benzínových. Podobné srovnání proběhlo nedávno i v Německu a tam ta čísla byla mírně jiná, nicméně taky ty elektromobily měly vyšší proběh než ty benzínové, než ta benzínová vozidla. Ještě bych chtěl zmínit u té veřejné dobíjecí infrastruktury, že tak jak přibývají nám stanice, body, tak logicky roste i spotřeba, protože nám přibývá vozidel. My jsme nějakým způsobem přepočítávali, jaký je zhruba podíl dobíjení na veřejné dobíjecí infrastruktuře versus té domácí. Máme tady nějaký zjednodušený výpočet, vycházíme z těch proběhů, o kterých jsme hovořili, hovořili před chvílí. Počítáme tady s nějakou průměrnou spotřebou 20 kWh můžeme počítat nižší, vyšší. Já myslím, že to je správné Ale číslo. Z pravidla v těch studiích se uvádí 20, případně 18, 18 kWh. Tak na jedno vozidlo, dejme tomu za rok, 2,4 MWh elektřiny. Pokud výjdeme z těch údajů, které jsou k dispozici a Ministerstvo průmyslu a obchodu ještě bude ten údaj validovat, takže tady mám za rok 22 pouze údaje od těch tří hlavních hráčů, o kterých jsme hovořili, tak dojdeme k závěru, že u těch tří energetik bylo v roce 22 odebráno přibližně 23 elektřiny, která byla potřebná pro všechna ta vozidla, která dneska v tom vozidlovém parku jsou. Pokud bychom k ním přiřadili i ty ostatní hráče, tak řekněme 30, maximálně třetina, Dneska toho dobíjení probíhá na té veřejné dobíjecí infrastruktuře. My na tom webu Čistá doprava máme i anketu, která už je teda trošku staršího data, ale je tam z toho patrné a jsem přesvědčený o tom, že to platí dodnes, že 90% lidí, kteří byli uživateli elektromobilu, ať bateriového, tak plug-in hybridního, tak mělo možnost dobíjení doma. Nebo v práci. A a 60% zhruba uh, mělo k dispozici dobíjení v rámci firmy. Jo? Takže toto je významný podíl de facto uh, uživatelů těch elektromobilů, kteří využívají ten domov, případně tu firmu, k, uh, k, jejich, k jejich dobíjení. A já se pak dostanu dál. I Třeba těm... u nás, my máme přesná data, auto nám dává přesná data, kde jsme nabíjeli a za poslední rok uh, to bylo 61% doma. A na ultrarychlých nabíjecích stanicích to bylo něco přes 20%. A ten rozdíl byl, že my, když jsme někde na dovolené, nebo tak, že nás často nechají jako v té destinaci nabíjet. To by bylo vlastně blízko, vlastně to by trošičku potvrzovalo čísla, která říkáte. No určitě, pokud vy byste byl na 60% a já říkám, že ten průměr je 70%, vy více jezdíte, více využíváte tu veřejnou dobíjecí infrastrukturu, takže logicky ten, ten podíl bude v tom průměru o něco, o něco nižší. My jsme zmiňovali náklady, já jsem zmiňoval veřejnou dobíjecí infrastruktury, vy jste, vy jste velmi správně popsal i ty náklady, které nesou ti provozovatele, ať co se týká nákladů investičních, tak co se týká rezervace příkonu paušální poplatky a tak dále, tak ta veřejná dobíjecí infrastruktura bude vždycky dražší. To dobíjení bude vždycky dražší než v rámci těch domácností. Ale pro představu a tak, jak hovořím s lidmi, kteří nejsou úplně zasvěceni do elektromobility a 90% z nich jsou odpůrci elektromobility, tak vychází z těch informací, že kilovatá na Veřejné dobíjecí stanici stojí přes 20 korun ultrarychlých. No a jsou schopni si to přepočítat, kolik je to stojí v tom benzínu nebo v té naftě, kterou dneska, kterou dneska jezdí. Pokud vezmeme nějaký průměr těch 18 kWh, mám tady uvedených, tak na ultrarychlé dobíjecí stanici, kde je cena, jestli dobře vidím podle těch posledních informací, 14 korun za kWh, hodinu, tak jste na nějakých 2,50 v průměru za, za, kilometr. A to je ta nejdražší veřejná. Korunu 60 je to v rámci pomalého AC. Dneska na tom trhu, co se týká jednotlivých distribučních sazeb, tak vy máte 17 možností, jakým způsobem dobíjet. Je už x let k dispozici tarif, který je určen pro a, majitele elektromobilů, je to D27, kde v nízkém tarifu vy dneska fungujete za přibližně korunu na kilometr. Většina těch, dovolím si tvrdit, nemám to podpořené žádným výzkumům studií, ale tak, jak hovořím zase s majiteli elektromobilu, tak dneska většina těch lidí a, má rodinný dům, má zpravidla tepelné čerpadlo, to znamená, nepotřebuje sazbu určenou pro elektromobily, kde je 8 hodin nízkého tarifu, ale má sazbu na tepelné čerpadlo, kde je 20 hodin nízkého tarifu, u těch starších sazeb až 22 hodin nízkého tarifu, takže ti de facto neřeší, kdy v průběhu toho dne dobíjejí, pokud nemají fotovoltaiku a pokud skutečně nechcou využívat jak ekologicky, tak ekonomicky tu symbiozu fotovoltaiky a elektromobility naplň. No a když máte ještě fotovoltaiku, tak máte elektroměr, který je posílá online data a vlastně můžete být na spotových cenách a pak máte fenomény typu včerejšího dne, kdy ceny byly buď, ta elektřina silová byla většinu hodin toho dne, buď zadarmo nebo záporná. Mm -hmm. Takže když jsme nabili dva elektromobily, včera, když ta elektřina byla zadarmo nebo byla záporná. A to jsou už vlastně fenomen, který vůbec se k němu nemůžete přiblížit u fosilních paliv. To prostě nejde. A, a je to to, že vlastně to bude něco, čím vy ty ekonomicky technologické jako nástroji budete nejenom, že budete jako zhoršovat zatížení té elektrické distribuční soustavy, ale vy i budete pomáhat Vlastně stabilizovat, Přesný. protože jednak budete vlastně nabíjet tehdy, když je to nejlevnější, v noci anebo přes den, když svítí sluníčko a zároveň, jakmile tam bude vlastně obrovská kapacita ukládání uh, uložena v, v, v těch uh, akumulátorch elektromobilů, tak společně, i když prostě vy si to přes den nabijete za levno a my už dneska máme uh, doma uh, uh, fotovoltaickou fotovoltaické uložiště které umí dle spotových cen se například vybít ráno, když jsou ty nejdražší ceny během dne, tak místo, aby v tom akumulátoru zůstalo 50% a ještě se nabilo do 100% během dne, tak ono se ráno vybije na 20%, když je nejdražší elektřina. Okay. Kdy ale ta sítí nejvíc potřebuje to elektřinu. Jasně. A takhle budou fungovat i elektromobily. Je to úplně jako to velmi si tvrdí, že pro většinu lidí běžné populace je toto to opravdu věc, se kterou se do dneška nesetkali a dramaticky to změní potom pohled na elektromobilitu jako takovou, protože zjistí, že je to jedna ze součástí toho celého jako ekosystému. No. A ještě důležité, důležité je d附, říct, zyslání. že proto, jak se říká, že v hospodě si řeknou, to stojí přes 20 jako na hodinu, tak to je drahý. Já jsem neříkal v hospodě. Ale no, no, to no, tak je, já říkám v hospodě. A, a, ale tam vlastně je důležité, že jo, já když přijedu a ukazuju, teď jsme byli, teď bude video, jak jsme byli do Itálie a zpátky a nabíjeli jsme na těch rychlých dobíjecích stanicích. Ale i když máte vlastně kartičku od toho výrobce vašeho elektromobilu, tak vy máte poměrně velkou slevu na to, kolik to stojí to nabíjení. To stojí potom 9 korun kWh. Jo? A, a, to je jedna věc. A druhá věc je, ale potom doma nabíjíme za 4 koruny 50. Kč. 61% času. Takže vy, vy, to, co je důležité, je vlastně ten roční pohled a ta medián té ceny, za kterou nakupuje toto. A tam jste prostě jste dvakrát, dva levnější než u podobně velkého spalovacího auta. A tam s tím nic nenaděláte. A ještě teď se dějí takové fenomény, jakože se zdražilo o korunu 80, že se vrátilo spotřební daň na naftě a voilà, co se stalo? Oligopol poskytovatelů paliv zdražil i benzín. Jak je to možné? Co? Ve stejný den. To je přece, a tohle se vám prostě je takovéhle věci zajímavé, zajímavé. <laughs> ještě Já ještě bych to dal do jedné souvislosti, protože pokud se bavíme o elektromobilitě, my dneska věnujeme čas, čas nebo převážnou většinu toho času té bateriové, sem tam zmíníme plug-in hybridní, tak bych chtěl zmínit i tu vodíkovou, protože toto je také jedna z těch tří, řekněme, částí té elektromobility, tak to je de facto úplně jiný segment. Nemůžete si to vozidlo dneska dobít dobít doma z obyčejné zásuvky jako, jako elektromobil. Tak pokud srovnáme ty náklady, tak dneska stojí kilo na barandově 278 korun, jestli se nepletu, kilo, kilo vodíku. Zjednodušeně kilo... Kilo 1, jak které jak to vozidlo má tu průměrnou spotřebu, tak jste na té částce 2,78. A uvidíme, do jaké míry se ta vodíková mobilita prosadí nebo neprosadí. V osobní dopravě si myslím, že to bude mít velmi těžké, protože pokud dneska máme 24 vozidel registrovaných v Česku s palivovým článkem, tak to je přesně ten počet, který byl u bateriových elektromobilů 12-13 let zpět. Takže tak asi, tak asi je to na zpátek. Nebyly žádné dobíjecí stanice veřejné. takže ten vodík je dneska tam, kde ta bateriová elektromobilita je, byla před těmi 12-13 lety. Nicméně má tady tu velkou konkurenci v oblasti té čisté dopravy v těch, v těch bateriových uh, elektrických vozidlech. No, a ještě tady, my tady máme bohužel jenom jako jednu referenční plnící stanici, pokud o tu cenu, jo, protože když se podíváte <hým> přes hranice, tak v Rakousku stojí ten kilogram 25 euro, jestli se nepletu dnes. A v Německu si nejsem jistý, jestli je to 12 nebo něco takového. Jo. A ve Vítkovicích, kde je jako poloveřejná nabíjecí stanice, to taky není levné, to je jako až absurdně drahé. Tam teda ve ani Vítkovicích protože jsem rodák z Vítkovic, neuvedl jsem to tady z důvodu zjednodušeného výpočtu, protože ta jediná v uvozovkách transparentní cena dneska je na tom odlenu, na tom Barandově, v těch Vítkovicích to funguje jinak, tam platíte de facto za naplnění. naplnění, respektive za jedno tankování a bez ohledu na to, jestli přijedete s prázdnou nádrží nebo s poloviční. A tam ty náklady jsou úplně úplně jiné. A navíc je to stanice, která není chlazená, čímž to párem, tam není ten benefit toho, že byste mě za pět minut natankováno, tam stojíte ty čtvrtě hodiny, jako u toho elektromobilu. Abych, elektromobilu. abych se trošku zastal, Vítkovid zase byla první veřejná. Byla. byla první a to, v jakém stavu dneska ta plnící infrastruktura je, tak, jestli se nepletu, tak tři plně veřejné a jedna poloveřejná plnící stanice na vodík na. 24 vozidel. A kde jsou, prosím, ty veřejné? Vedle Barandova, který byl otevřen v loňském roce? Jedna je určitě u Litvinova. A hmm, jedna... Ale to je neveřejná, podle mě. Tam to byla je, úplně první. Tam je. Ne, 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 Už, <coughs> už je i veřejná. <coughs> ah, dobře, pardon. Tuším, že dvě má Orlen, anebo dvě má Čepro. Ale je to, je, máme to pak uvedené na webu Čistá doprava dobře, a dobře, v té vodíkové mapě. Takže po poté, poté, tom Barandově už jich je více v České republice? Už jich je víc. Přibyly další dvě. V v průběhu června, myslím, byly obě dvě, Aha, obě dvě tak otevřeny. Takže takže říkám, máme to v rámci webu Čistá doprava ve vodíkové mapě k dispozici. Bavíme se o dobíjecí infrastruktuře. My jsme chtěli trošku pomoct v tom, aby ta další výstavba těch dobíjecích stanic probíhala s nějakým, s nějakou přinanou hodnotou, aby se nestavěly tam, kde to nemá úplně úplně význam provozovatele dneska nejlíp vědí, které ty stanice splňují ty jejich, ta jejich očekávání, Mají co, co se týká utilizací, ale jsou rozhodně stanice, které jsou buď vytížené minimálně, nebo nejsou vůbec. Byli A... tam pavouci. <laughs> I, tak, I tak to lze interpretovat. Takže my jsme v průběhu roku 2021-2022 řešili projekt, který byl podpořen technologickou agenturou, ten projekt se týká optimalizace veřejné dobíjecí infrastruktury. Má několik výstupů. Já bych tady chtěl zmínit jeden, a to je webová aplikace. Ta webová aplikace je zdarma dostupná, dostupná, na webu Čistá doprava a pracuje s veřejnými dobíjecími body, tak jak dneska jsou. Klasifikace dle afiruje do sedmi kategorií, my je tady členíme do, do čtyř v rámci nějakého zjednodušení. A ta Jednak bere v potaz, kde jsou ty dobíjecí stanice, jak výkonné jsou a bere v potaz i intenzity dopravy, bez ohledu na palivo, intenzity dopravy v rámci České republiky a navrhuje umístění těch stanic pro TOP 10, TOP 20, TOP 100, tak, aby byly, aby byly jednak rozmístěny s ohledem na ty na ty atributy, které jsem zmiňoval, a i s ohledem na to, že tam jsou dostatečné intenzity k tomu, aby byly ty stanice vytíženy v případě, že tam, že tam vzniknou. Takže toto je věc, která, říkám, je zdarma k dispozici na webových stránkách. Pracuje s ní garant toho projektu, to znamená Ministerstvo dopravy. Bude nějakým, zohledně, nějakým způsobem, nebo mělo by být nějakým způsobem zohledněno v rámci výzvy operačního programu doprava, tak aby skutečně ty prostředky byly alokované do míst, která, která dávají smysl z pohledu toho uživatelského, toho těch, těch řidičů elektromobilů jako, jako takových. Ta aplikace je pravidelně aktualizovaná. My v tuto chvíli pracujeme na aktualizaci z daty k prvnímu sedmi. Jsme v tuto chvíli domluveni na kvartálních aktualizacích. Uvidíme, jak to půjde dál. Já jsem okrajově zmínil nařízení, nařízení AFIR, které je poměrně obsáhlé. Já tady nebudu, nebudu načítat veškeré ty, veškeré ty podmínky, které, které obsahuje, ale chci tady zmínit to, že na síti TEN-T, jak hlavní, tak globální, by měly být rozmístěny dobíjecí stanice v maximální vzdálenosti 60 kilometrů a s tím vstupním výkonem 400 respektive 600 kW. Pro roky 25, 27, co se týká hlavní sítě, u té globální je to pak uvedeno, uvedeno níže. A co bych chtěl zmínit, pokud se bavíme o síti TNT, tak zmiňoval jsem, že ta naše infrastruktura skutečně na tom není, není zle. Naopak, protože ta podpora byla poměrně masivní a Jestli se nepletu, tak je připraveno dalších víc než 6 miliard, které půjdou do uh, veřejné infrastruktury, jak té dobíjecí, tak té plnící, co se týká, týká vodíků. A tady na té mapě vy vidíte už dneska na síti tý zeleně vyznačeno, které ty, uh, které ty silnice nebo ty úseky na síti tý už uh, de facto splňují ty požadavky toho AFIRu, které byly uvedeny. Uvedeny na tom, slajdu, na tom slajdu předchozím. Klíčové potom, samozřejmě, jde to ruku v ruce, je dodělání té, té dálnice, co se týká Hradec hradec Olomouc, tak aby ta síť byla kompletní, ulevilo se D1. A tady vidím trošku světlo na konci tunelu, že v této dekádě se té, se té dálnice, dálnice dočkáme. A samozřejmě pak, pak to zasíťování čeká i tyto, i tyto úseky. No, no, tam by, vlastně by to pomohlo, kdyby to Ostravsko mělo ty, víc těch ultrarychlých nabíjecích stanic, že a pak tady ten úsek, který vidíme mezi Brnem a řekněme Humpolcem, že? a potom teda, teda směr Pardubice a směr, směr Liberec. A to jsou právě nebo ten, ten, ten podklad, nebo ten náš benefit, který do toho přinášíme, je, že zase ty prostředky toho operačního programu do té veřejné dobíjecí sítě na síti ten budou alokovány uh, koncepčně, to znamená, nemá dneska smysl podporovat infrastrukturu tam, kde už De facto plní ty cíle toho afiru. A i ministerstvo toto samozřejmě využívá v rámci, v rámci nějakého reportingu směrem k Evropské komisi. Takže. A tam ještě bude vlastně podle mě z pohledu rozvoje té nabíjecí infrastruktury bude žádoucí, když, když my jsme s rodinou byli ve Španělsku, v Itálii, prostě v Amsterdamu jsme byli, v, v, teď jsme byli v, znovu v Itálii, tak vlastně my jsme už měli tendenci nás zastavovat na nabíjecích hubech kde těch nabíjecích, ultra rychlých nabíjecích stanic bylo třeba 20. Protože vy máte potom vlastně velice jako klidný pocit z toho, že tam statisticky je víceméně nepravděpodobné, že by, když už by bylo 20 obsazeno, tak tam čekáte jednu minutu, dvě, než někdo odjede, protože tam jste odbaven za 20, 25 minut a jedete pryč. Jo. Takže to je vlastně ta cesta taky, aby nám začaly vznikat ty huby, ale je vidět, že nám dneska ti té ultrarychlé nabíjecí infrastruktury už dneska dávají třeba dvě, tři, čtyři a už se to taky začíná dít, jako v Česku. No. Posiluje se to a nechci mluvit za ty, za ty provozovatele, protože nejsem v kontaktu se všema 111, jestli se nepletu. A nicméně oni, když budovali tu infrastrukturu, připravovali to, tak už kapacitně počítali s tím, že v nějaké době dojde k navýšení, k navýšení těch, těch výkonů, navýšení těch míst a tak dále, ale nemělo smysl v době třeba řeknu před pěti lety budovat dobíjecí hub v, na místech, kde třeba jste měl pozemek, ale nebyla nějaká, nebyl nějaký předpoklad nějakých rozumných inve, nějaký, Nějakých, rozumných intenzit a objemu čerpané elektřiny. Takže dneska a já, protože zmiňoval jsem, že kvartálně aktualizujeme ta data, tak za ten druhý kvartál došlo k poměrně výraznému posílení té to. No. sítě. Není to jenom o tom, že přibyly další body, ale došlo k velkému, se, velkému, velkému upgradeu, co se týká rychlosti těch, těch doběcích bodů. Takže to je určitě směr, který jde to paralelně. Infrastruktura se rozšiřuje, ale zároveň posiluje. My, a já to tady nemám v té mapce. Ministerstvo dopravy má velký zájem na tom, alokovat, a nechci zase mluvit za ministerstvo dopravy, ale protože jsem účasten některých těch, těch schůzek z distributory, tak má zájem na tom alokovat ty prostředky i tam, nejenom kde jsou ty intenzity, ale i tam, kde, lze tu stanici postavit s ohledem na distribuční soustavu. To znamená, je dneska v úzkém kontaktu se všemi třemi hlavními distributory, kteří na tom trhu působí a musím velmi poděkovat za velmi vstřícné, vstřícný přístup těch distributorů směrem, směrem k ministerstvu nejenom dopravy, ale i těch ostatních rezortů, které jsou v tom nějakým způsobem e, zakomponovány nebo účastny tady tohodle. E, ta mapa, e, pokud e, bude finální, tak máme příslip, že by měla být pak k dispozici, k dispozici na tom našem webu Čistá doprava. To znamená zase všichni provozovatelé e, veřejných doběcích stanic nebo investoři, kteří uvažují, že budou Budou investovat, tak mohou využít nejenom tu naši mapu, která jim nabízí vhodné lokality k rozšiřování té distribuční eh, té, eh, dobíjecí infrastruktury, ale budou moct se podívat i na to, jestli v tom daném místě, eh, zjednodušeně řečeno, jestli to místo je vhodné z pohledu eh, aktuální distribuční Je Tam je alokovatelný eh, výkon, přesně tak, tak aby tam přesně ty tak. stanice mohly být. To nařízení se, se týká uh, jednak osobních, jednak nákladních, já tady teď nechci zabíhat do detailu, zjednodušeně řečeno, uh, infrastruktura pro nákladňáky je obrovská výzva, obrovská výzva pro všechny, nejenom pro uh, rezortní ministerstva, ale také pro provozovatele a také pro sektor automotiv, takže tady jsou požadavky na tu, na tu infrastrukturu, co se týká nákladních vozidel, v tuto chvíli v České republice, jestli se nepletu, tak není žádný dobíjecí hub, který by splňoval ty požadavky toho afiru. Takže tady jsme na, tady jsme na samotném, samotném začátku. Tady na můj vkus trošku hodně textu, nicméně ten text je velmi důležitý a zase podporuje to mnoho mnohokrát proklamované, že ta naše dobíjecí infrastruktura je uh, velmi konkurenceschopná z pohledu, z pohledu uh, zemí Evropské unie. Uh, pokud budeme vycházet z těch dat Ministerstva průmyslu a obchodu, tak ten vstupní výkon veřejných dobíjecích stanic v České republice byl k prvnímu čtvrtý uh, 119 uh, MW. Uh, AFIR má požadavek, aby na každé bateriové elektrické vozidlo byl poskytován stupní výkon nejméně 1,3, co se týká plug-in hybridu 0,8 kW. Hodně zjednoduším, je to tady uvedeno, nebudu to číst. A pokud se podíváme na to, kolik těch vozidel dneska máme, tak dostatečný výkon dle toho afiru, toho nařízení, by měl činit 32-33 MW. To znamená přibližně 27% toho aktuálního výkonu, kterým dneska ta veřejná dobíjecí infrastruktura disponuje. Takže i kdyby jsme teď nepostavili žádnou další stanici, neposílili žádnou další stanici, tak můžeme mít dalších trojnásobek vozidel, které máme teď a splnili bychom, splnili jsme ten požadavek, co se týká co se týká teda těch bateriových... My jsme teď v jakési sinusoidě, v amplitudě, kdy máme relativně málo elektromobilů a relativně hodně nabíjecích stanic, čím si můžeme být jistí, že v průběhu let se ty amplitudy budou měnit a můžeme se zároveň dostat... Mnohem rychleji se můžeme dostat do bodu, že se prostě někdo na, na trh vrhne elektromobil za výborný poměr cena výkon, budou se jich kupovat po desítkách tisíc. Tady se rychle dostaneme, jestli jich máme 18 tisíc, tak rychle se dostaneme na 60 tisíc. Ale dneska vlastně my bychom měli taky jako apelovat, pomoci apelovat na to, že je potřeba, jestli ten stát má něco podpořit, tak je, aby netrvalo tři roky řízení, než se může postavit nějaká nabíjecí stanice, nebo dva, tři roky. Jo. To prostě je potřeba, tak jako jsme řekli, v podstatě, jestli se nepletu u obnovitelných zdrojů energie, že se to začíná řadit mezi jako kritickou infrastrukturu státu a, a, a to, ta, to, řízení se bude zjednodušovat, zrychlovat, jo? tak i tady by měly být jako garanci ti, ti, kteří staví ty nabíjecí infrastruktury, že se budou moc polehnout, že třeba do roka to bude schváleno. A pokud ne, tak se na to bude nahlížet, jakože to schváleno bylo. Je to jeden z přístupů, který by nepochybně pomohl dalšímu, dalšímu rozvoji té nabíjecí infrastruktury. Já jsem to jenom jako přirovnával, že dneska opravdu ta dobíjecí infrastruktura je na velmi dobré úrovni. Ten můj příměr, že teď nepostavíme nic, je opravdu jenom teoreticky, protože těch projektů, které jsou rozpracovány, je, je celá řada. To posilování té infrastruktury pořád probíhá, jak jsem zmiňoval. Byl jsem velmi mile překvapen za ten, za ten kvartál, kam se to, kam se to posunulo. A Přesně jak říkáte, je to otázka opravdu dostupného elektromobilu, který tady nějakým způsobem opravdu nastartuje ten trh, protože jsou to spojené nádoby. V momentě, kdy je tady výborná infrastruktura, což je zejména, zejména díky provozovatelům a zejména díky ministerstvu dopravy, které v podstatě ty pobítky, ty dotace do té veřejné infrastruktury nějakým způsobem nějakým způsobem alokuje a, a, a dává a bude investovat další miliardy, jak jsem zmiňoval. No ale jsou to spojené nádoby. V momentě, kdy tu stanici postavíte a je tam nízká utilizace, tak prostě není ten stav není ten stav optimální a je to jenom otázka času. My skutečně, i když jsme na chvostu, viděl, viděl jste z těch grafů, že Uh, rosteme poměrně dobře z té nuly. <laughs> uh, nicméně v momentě, kdy tady budou opravdu jako dostupná vozidla, což dneska už začínají být, tak uh, uh, ty auta jsou schopny velmi rychle tu infrastrukturu dohnat. To je bez zesporu. Uh, jestli můžu a je prostor ještě, uh, vyvrátit jeden z dalších mýtů, který, kterým je elektromobilita opředená, ale nechci ho tady v žádném případě zlehčovat. Jsou to požáry, jsou to požáry vozidel. My nemáme k dispozici data kompletní, tam je to asi dotaz na generální ředitelství hasičského záchranného sboru, ale vycházíme pouze z policejních dat. Kde provozujeme leta server nebo aplikaci dopravní nehody v ČR, která od ledna nově rozšiřuje u vozidel i příznak palivo, to znamená elektro, hybridy, benzín, nafta a plyny. Pokud se podíváme na ta data za leden až červenec, tak bylo evidováno 70 nehod s požárem osobních vozidel. V České republice z toho už žádné nebylo účastno vozidlo elektro, to znamená bateriové elektrické vozidlo. Nebylo účastno žádného požáru. Říkám, já to téma nechci žádným způsobem zlehčovat. Nicméně z pohledu dopravní nehodovosti zatím za těch sedm měsíců není evidován požár elektromobilu, který byl účasten dopravní nehody. Jak jsem zmiňoval, ten druh paliva je nově v té aplikaci k dispozici a bylo tam evidováno od ledna do července nějakých 140 nehod s účastí elektroosobních vozidel. A ta databáze bude ještě validována, protože já jsem to na poslední konferenci dával zdat leden až březen a ne všechny ta vozidla, všechna ta vozidla skutečně elektrická byla, takže my tam přes Vinka, jsme připraveni provést nějakou automatizovanou aktualizaci, bavíme se o tom, bavíme se o tom s policií, bavíme se o tom s SDA, jakým způsobem tuto problematiku uchopit tak, abychom měli, měli skutečně co nejvalidnější data. Zmiňovali jsme server Čistá doprava. Já jsem zmiňoval, jestli se nepletu ten rozhovor, už probíhá nějakou dobu, ale tuším 90% těch věcí, o kterých my jsme tady hovořili dneska, tak je k dispozici na tom, na tom webu. Pravidelně aktualizujeme uh, sekci statistiky, uh, kde jsou k dispozici jak data z oblasti vozidel, jak v Česku, tak v zemích Evropské unie, tak jsou tam data, co se týká uh, veřejné dobíjecí infrastruktury. Jsou tam mapy, zmiňoval jsem tu naši aplikaci na optimalizaci veřejné dobíjecí infrastruktury, tak je tam k dispozici vodíková mapa. Pravidelně vydáváme zpravodaj čisté dopravy, kde jsou ty novinky nějakým způsobem, nějakým způsobem zhrnuty. No a pravidelně u těch větších aktualizací ji doprovodíme i nějakými, řekněme, tiskovými zprávami, jak z oblasti registrací vozidel, stanic, Emisí, o nájezdech, o probězích elektromobilů jsme hovořili, takže toto všechno je k dispozici na tom webu. Budou tam přibývat další a další věci. Je to skutečně postaveno na faktech. Z mého pohledu ta data jsou k dispozici, lze je interpretovat různými způsoby, takže my budeme jenom rádi, pokud, pokud ten web bude k účelům ke kterým byl stovořen, využíván. Co je důležité, rozhovor vedem v češtině, ale všechny ty statistiky máme k dispozici i v angličtině. To znamená, pokud by někdo potřeboval v rámci nějaké prezentace zahraniční nebo do nějakého článku a podobně, tak si lze tu sestavu překliknout do angličtiny a je to k dispozici, je to k dispozici v angličtině. Tady v detailu potom všechny ty statistiky, tak jak, tak jak, na tom webu, webu jsou. Zpravodaj čistá doprava, zmiňoval jsem aktuálně. Byl to původně technologický monitoring pro potřeby ministerstva dopravy, nicméně po dohodě a souhlasu ministra ho dáváme od letošního roku k dispozici právě na ty stránky, tak aby byl, byl veřejně dostupný. Jsou tam novinky, jak Centra dopravního výzkumu, tak z širokého světa, co se týká čisté dopravy. Čistá doprava by nevznikla jenom tak z libovůle Centra dopravního výzkumu, ale my úzce spolupracujeme a já jsem za tu spolupráci nesmírně rád. Jestli můžu zmínit jedno jméno, pan Bezděkovský, zmocněnec ministra dopravy pro čistou mobilitu před lety. 2017, 2018 jsme se potkali a, a, a oba, oba jsme viděli, že zejména ta data a ta interpretace potom těch, těch různých dat nedělala dobrotu, tak jsme se dohodli, že s tím něco uděláme. Ten web nevznikl obratem, ale dneska je v takové podobě a ta data jsou skutečně v takové dispozici, kde se nám před lety o tom ani, ani nezdálo. Takže tady určitě velké dík ministerstvu dopravy a úplně asi závěrem jsme členem technologických platform. My se bavíme tady dneska o elektromobilitě, takže je to jednak elektromobilní platforma a okrajově jsme zmínili i vodík, takže tam jsme také členem České vodíkové technologické platformy. Děkuji pěkně za čas, který jste nám věnoval a za to, co v rámci jako profesionálně děláte v rámci Centra dopravního výzkumu a projektu Čistá doprava. Milí diváci, odkaz na ten web čistá doprava najdete v textu pod videem. A vám děkuji pěkně za dosledování dalšího dlouhého videa z kanálu Elektrode. Jsem Jan Staněk a rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii a budu moc rád za vaše názory, komentáře a dotazy dole pod videem. Mějte krásný, energický den.